Už jsme tady. A to právě, že to je ta závodní verze. Král v zámku, já mám si. Není to já tak mám hrozné, hej. Jediné co, tak jsou tam dva popelníky. Podle mě je 6Gčko jako víc ikonické auto. Líbí se vám tohle auto? 4 do 10. Hej, dobré, počkej. Dobré, kamo, dej. Kolik? Čus, vítám tě u nového videa. Dneska se podíváme na to, či Honda je lepší. Samozřejmě je to ta moje, ale aspoň se na tohle video podívám. Jdeme na to! Tenhle motor rozhodně vypadá skvěle, ale pokud si chceš koupit své daily auto a chceš tam mít motor, který tam má být a ne závodní speciál, tak rozhodně využij portál Car Vertical, protože Car Vertical ti ukáže třeba to, jaký tam má být motor, jaká tam má být výbava, kolik má být auto na jete kilometru, jestli náhodou na něm jsou nějaké pojistné události, kolik to mělo majitelů, odkud auto je a spousty dalších důležitých informací. Takže pokud hledáš osobní auto, anebo máš auto a chci si ho zkontrolovat před prodejem, tak nabíhej na portál Car Vertical a využij tuhle funkci ty. Tak, přesně jak jsme si řekli v intru, dneska se páme na to, či Honda je lepší. Budeme si projet. Já ty stojím, že to je lepší? Ne, právě že mě to úplně vnitřně bolí, že stojím tak tady. Tak se postavte svůj Honda. Dobré. Dneska se páme na to, či Honda je lepší našima očima. A vy nám napíšete, či Honda je lepší. Takže chci vidět zase v komentářích. Tým 5G, tým 6G, lajkujte komentáře, které je lepší, je to hrozně důležité. Závisí na tom život tučňáku na Antarktidě. Ale dneska se budeme teda projet jedním Civicem, druhým Civicem a uvidíme, které jak funguje. Mě by zajímalo, jestli to by funguje taky tak ručka, jak mě. Nevím. Tak ukáž. Mám to zkusit? Jo. No pojď, hned začnem. Hned uvidíme, či Civic je lepší. No, takhle, brzdí mu jenom jedno kolo. Takže vyhrál si na 50%. No, já vím. Jak bych chtěl, aby vypadal jeho Civic? Jak reálně vypadá jeho Civic? Já bych to znovu říct. Jak Han chce, aby vypadal jeho Civic? Jak reálně vypadá jeho Civic? Už mlč. Já bych chtěl jenom říct, že ten jeho Civic byl tak 4,5krát dražší než tento. Takže se mu nesmí. Krutá realita. Jo? Schválně. Takže o co, dobře, že ten Civic bude vypadat líp a bude stát méně peněz než ten tvůj. Jako v úpravách bude stát méně? Jo, prostě celek bude do takového stavu, že ho dokáže dostat za méně peněz i s pořizovací cenou auta. Jakože kola, podvozek, kola, lak. Jo, jakože se nedostaneš do pořizovací ceny tohohle. No. No. To je dost možné, no. No. Ale protože tím 6G. 6G je ceněné, kamo, nezvedle 6G je prostě rare, chápeš? Ty teft, aby si slyšel, víš, když má kamo na to, aby mu nějaká těpinka vystupuje z auta, aby věděl, že mu utíká. Takže půjdeme se první projet tímhle a potom tímhle. Ještě budeme dávat bonusové video, to bych dal jako další, výměnu motoru, klidně. Protože... To je celkem zajímavé. Han natočil výměnu motoru už dopředu, protože tady zaklepal motor. Ne. Fouklo těsní pod hlavou. Fouklo těsní pod hlavou, teda pardon. Docela dost zasadně. A tak pojďme si to rychle popsat to auto, než se půjdeme projet a pak si rychle popíšem tam, než se půjdeme projet. Dobře, tak já to vypnu. Ty zas budeš dávat tomu autu bídu, že? Nebudu mu dávat bídu. Kamu, tahle série není o tom, že Civic 5G a 6G je lepší. Všichni ví, že 6G je lepší. Neví. Ne, já si myslím, že to bude... Kamu, ale ikonicky, podle mě, je 6Gčko jako víc ikonické auto. A přitom je těžší. Ale je spolehlivější a funkčnější. Jo, počkej. A víš co? Rychle zbysile bylo jaké? 6G. Ne, 5Gčko. Jo, ale kupé. A kupé, já jsem chtěl kupé, ale... Já vím, kdo má kupé, Česťo, a pořád nám ho nechce prodat. Česťo. No, takže, pojď nám to teda představit. Je to 5Gčko, to už víme. Ano, je to hatchi, takže to nemá prdel. OK. Zajímavostí 5Gček je to, že mají po pičiku. To 6G nemá. To nemá, no. No jako je to větší trapení. Nedrží mi to, jo? To. Jak tak to? No. Přece je to lepší. No. To musí držet.
Já tu nemám vzpěru. Aha. Takže si člověk, když mu to funguje... Jo, jako ty si sedneš a já to pustím a prokřupu ti teďka jako záda. Jo, to bych potřeboval. A máš tu teda GBL přidelné repraky. Jo. Máš tu tohle křidelko, jo. To je asi... Tohle křidelko. No. Kola, to jsou nějaké tuning? No, originály nejsou, já jsem to vlastně od klučiny, kterému jsme dávali Civica modrého. OK. Tak to si kola z toho Civica, protože on ho naboural. To jsou semislíky. Jo. Semislíky. A není to lakované. Ne. Ale jde vidět, že tu práci už někdo zrobil a to nemusím dělat. To je pravda. Co je zase zajímavé, tak ten Civic není až tak zhnilý. Není. Na 5Gčkový stav. A za ty peníze. To můžeme si říct, kolik on stál? 19 nebo 20, něco takového myslím. No, 1000 korun, ne polských, což je halus. Co mě baví brutálně na tom autě, je ten interiér. Protože ten volant, kamo, bych strašně chtěl do svojí Hondy. Protože kamo, v té mojí Hondě je kormidlo, kamo, jak z Titanicu. Je, no. A tam jedeš takhle, to je úplně hrozné. A tenhle, takže 6Gčko není lepší. Je lepší. Tam to není o volantu, tam je to o řidiči. Aha, tohle auto je o řidiči, no. S těma vůlema, já vám všechno řeknu potom. Tak pojď do nás. Jako za mě ten Interes se mi úplně nelíbí, 6Gčko je teda pravda, je hezčí. Ten volant možná hezčí ten je, volant je boží. Ale není tady žádný úložný prostor, jakože vůbec. Nikde, nedám si tady ani nikam pitíčko. Jsou tady švihadla. A jediné co, tak jsou tam dva popelníky. Tak to je bomba. Ale já jsem kouřit. Spolujezdec i řidič mají svůj, jo? Asi jo. Tak to je bomba. Takže... A vzadu to... asi moc místa předpokladám. Ne, to jo, to zase jako je. Já bych řekl, že já v 6Gčku. Jo, to je hodně komfort. No počkej, ale my jsme dva, co mají 2 metry, chápeš to? No jo, ale tak... Tak půjdeme potom do tvojí. Král v zámku, já mám Civic, já mám Civic. Ne, ale dobré to je. Akorát podle mě, když tady pojedu 4 lidi, tak to auto, kamo, se bude chovat tak, že má třeba 5 koní. No to jo, to se chová, to je hrozné. Zmačni spojku, ať... Tak bys věděl, že tam je. Jo, tak to je dobré. Jako ten interiér je takový jako chudší? Je, suchý. A to právě, že to je ta závodní verze. Prostě aha. Ostrá závodní verze 5G, chápeš? A ten volant je super, ten se mi hrozně líbí. Asi ho svapnu. To troubí. Jo, to troubí, to ani nevím. Ne, jakože mně se líbí to, že to je maličké a bude to strašně hbité, ne? Jo, je to hbité. Jak rozmyslel, protože víš, že 6Gčko je víc hbité. Protože nemáš vůle na podvozku. A tak my budeme na to objednávat úpravy. Takže se máte na co těšit, protože budeme upravovat ty auta docela dost, si myslím. A ukážeme právě i ty rozdíly, jak se chová sériové a už upravené. Přesně tak. Ukáž nám motor. To je to nejlepší na tomhle autě. No, je třeba to říct takhle. Tenhle motor tu nebyl a máme ho vlastně od kluků z NSRT Racing, což jsou totální psychopati do Hond. A měli tenhle motor jeden navíc. A tak ho Haníkovi tak nějak podarovali. Dobře, takže no. Pojď nám to tady vysvětlit. Tohle je co? Protože to je úplně nějaké kamo gigantické. Tohle není sériové. Je to z Rayshopu, protože původní sání, co k tomu autu bylo, tak nevypadalo hezky. Uh-huh. A bylo potřeba tam něco dát. Takže na Rayshopu je možnost... A ten kýde je docela levný, že? Jo, stojí třeba nějakých 1300. A je to prostě jenom plug and play? Jo, úplně. Máte k tomu různé redukce na čidlo a hadičku. Okay. Takže úplně brutal plug and play. Takže třeba instalace 10 minut, 15? Jo, okay. V pohodě. Ok, to je top. Samozřejmě pokud budete chtít, Hondaři, je tam toho spousta na shopu. A na Hondu a hodně. Na Hondy je tam brutálně. Tady máte samozřejmě slavý kód, pokud chcete. Jsou tady i svody. Nerezové svody. Ty jsou taky z Rayshopu. Mhm. Ok. Takže je spousta možností. A jinak je to 1.5 Ecovtec. Co znamená Ecovtec? Co jsi se dozvěděl, tak to prý není úplně vtek, jakože to má ostrou vačku, mm-hmm. Ale že do 3000 to jede na 8 ventilů a od 3000 na 16. Fakt? Jo. A... Si představit, že tam byla třeba K20. Ježišmarja, to byla bomba. Ne, jak my studenti chudí máme obyčejnou 1.4. Ty si tady musíš jezdit s Ecovtecem. No, já se ty už tam aspoň máš to vtek. Jako, to jo, já tam nemám to ani fakt. To vtek, ale já mám kamo. Pružné, živé jablíčka. OK, takže je Ecovtec a pak je ještě vtek. Jo. A to je ta,
to je ta vlastně jakoby už nejvyšší verze. Přesně tak. Okay. Což vlastně ta jede furt jakože na 16 ventilů, ale do toho se ještě ve vyšších otáčkách zapínají ostravačky. A je to docela dost znát. Hodně, no. Vlastně kluci z NSRT mají tu Hondu s vtekem. Mají 5Gčko s K20 dokonce. To, ale to má ten kámoš jich. Jo. A to je brutal. V tom mě vezli, to si ukážeme v nějakém dílu porovnání těch aut, a ta K20 je jako masakr. Mm-hmm. A oni vlastně mají 1.6 vteka. Jo. A to tež jede jak ďábel. Jedem. Fakt jako brutal. OK, tak jdem se projet? No můžem. Tak jo. Jiřík si sedá dozadu. Kamu, upřímnou soustrast. Po 4 letech jednání se otevírají brány Steelringu pro drifty. S týmem Steelring jsme pro vás připravili driftingové závody o prize money 100 000 korun. 25 nejlepších jezdců z Česka, Slovenska i Polska. Unikátní okruh, unikátní prostředí. Možná ti bude klamat, že Steelring je motokárový okruh, ale testují se tady okruhové auta, VRC auta. Jsou tady kartingové závody s účastí 59 zemí a jezdí tady i budoucí piloti Formule 1. Šířka tratě je více než 10 metrů a může se těšit na noční show, food zonu, VIP terasu, tribuny, ukončení sezony ze sníženo.cz, kartingový závod influencerů a spoustu dalšího. Takže 18. a 19. 10. Steelring Třinec. Vidíme se tady. Parada, Hane, ty jedem. Jdeš dozadu. Co? Proč? Dozadu. Nebude řídit takový správný pekač, ještě ti to chytne a bude říkat, že ty tohle. Hej, já bych chtěl říct, že Hanci tu dohání koně tím, že tady má SR-ko, ale moc mu to nepomáhá. Tady vždycky má to, nějaký meeting a... Tady to mám ještě taky, kdybys nevěděla. Kluku, počkáme. To je bombař. Bacha, bacha. No, už nemáme koně. No tak nás vyvez, táto. No, co tu nefunguje? Počkej, pojď nejdřív klady, pak zapory. Fakt? Mhm. Klady. Dobře, tak pojď zapory. Dobré. Ne, tak co se týče kladu, tak ten motor. Konec. A chtěl bych říct, že to není nic vymlacené, to je bomba. No, jako topí to fakt krásně, jo. Co se týče budíku, tak funguje všechno, zapojil jsem to správně. Rádio funguje. Jo, to, ta písnička je dobrá teďka. To je novinka. To je přelet vrtulníku. To už jsem slyšel. No, takže já to je všechno, co je jako tak kladného, bych řekl, no, na tom autě. No dobré, ještě to není moc rezle, jako na to, že to prostě stálo fakt 19 nebo 20 tisíc, tak je chytlý jeden zvedací bod vzadu, a to je, že jenom chytlý, že když ho jenom trošku přeplátuju a vyrovnám, tak bude držet. A tam kousíček toho prahu, když ho šetřím, a tam podběh. Není to nic hrozného, všechny ty hlavní nosné body, tak jsou v pohodě. Jo, všechno je v pohodě. Je tu Wi-Fi? A počkej, já vlastně na náměstí nemůžu s tím autem. Jak to? No je moc snížené. Tak jedem. Fakt? Ukážu si praktičnost. Kluci, ahojte. Zdravím vás. Co říkáte na to auto? Dobré. Líbí se vám? Ne. Nelíbí. Nelíbí? Co říkali? Nelíbí. Ve fritku. Tak, podmo jste ve fritku. No. No, tam to určitě ocení, kamaráde. Ahojte. Můžu se vás něco zeptat? Líbí se vám tohle auto? Jde do 10. Hej, dobré, počkej. Dobré, kamo. Kolik? 9,5. 9,5? Ha? Ty vole, no dobré, tak díky. Čest. Čau. Ahoj. 9,5? Vidíš to? On si to spletl z Lamborghini. Ne. Na nikde si neškrt, takže to není nízké. No, já vím, no. No? Trošku jsem kecal. Já jsem nechtěl, abyste slyšeli ty vůle. My jsme všude, kamo. Bych chtěl slyšet omezovač. Potáháš nám od kruhače to na dvojice omezovat? Dobře. Tak ale jsi. Chcem slyšet to. Co? Co se báš, to nezabrzdí. Už jsme tady. Kamo, to je ale to? To je jiný stoják. Ty, já koukám na toho Civica v zrcátku. Ježuš. Ježišmarjo. Hej, Han tankuje, chápete to? Tohle je nepřirozené prostředí tohoto člověka. Benzínka. Tak jo. Hej, to ale přeháníš, ne? Ne, to je standardní, počkej. Počkej si. Tak.
život. Na týden zas, že? Tak. Ono se to jako nezdá, že je to sice Honda, je to 1.5 a je to Eco vtek. Tak ono to jako celkem i tak dost žere. Jsem na nový koupil pití. Ale já víc koní. To je aditivum, to dáš do nadrže kamo a kolek. Bouhne to. Jsem ti koupil pití, aby jsi nebyl smedný. Aby jsme měli víc koní. Buf? Ty kokos. O. Ale já ty koně nepotřebuju. To, aby jsi stýpil do svojí Hondu. Já nepotřebuju. Jo, jo. Ne, ne, ne. To nemá ani lopetku vzadu. Nemá to nic. No počkej. A ty snad máš? A teď se nebavíme o mém autě, teď se bavíme o tvém autě. Dobře, tak já řeknu to samé. No to je jiné. Jak to startuje na jednom? A jako, je to komfortní. Co mu to začíná líbit, to mám rád. Dej nám ještě OMS. Že vy Hondy musíte točit, aby jeli. To je všechno. Prostě jde to cítit kolem 5,5-6 tisíc, jo. Že to prostě zabere a táhne to. Takže tam se furt musíte držet a valit to. A to mě na tom strašně baví, že ten feeling je díky tomu originální, kamo. A je co jedna o podle mě i 4, 5, 6, 7, tak prostě ten feeling je docela dost podobný. Zepni to do sportu. Právě že sporty teďka zaply, mám vyplou klimu. To má klimu? Ne, nemá. Má to jenom, právě že je zajímavé. Že 5Gčka měli tlačítko, ne. Normálně to tlačítko zmáčknulo, svítí, ne. Ale klimatizace v tomhle autě nikdy nebyla. Ne. Ojeby, ten tam ani spotřebitele. A na to právě, že to je z roku 91, tak je to fest komfortní. To se, teď jsem to chtěl říct, že kámo, jakože tady je fakt málo místa, ale dokážeš si v tom představit i do Prahy. Jo, já myslím, že by to šlo. Úplně v klidu. A tak hlavně my dva jsme zrovna jakože fakt vysocí, takže... Tak ono, pro nás jako moc aut není. Na japonský trh tohle bylo, víš, jak pro trošku jinak zůstojí lidi. No právě. Andi, proč máš na tom okně takhle, takhle to? To jsi udělal ty teď. Ne, to tam, tam je, nebylo. Tam pro auto je taky. Kde? Tam, tady. Někde tam. Však jak se chytám, ty ne? Zhrál, jo, jo, ty jsi zhrál na Titanic, mám takový pocit. Jak jako na Titanic? Pozmu tu scénku. Já fakt nevím. To máme obě Hondy, kámo, v nějakém dílu. Jo, to bude lepší. Budeme se ptát holek, jo. Které auto je víc sexy. OK. Co je? Tak se podívej, jak to teďka vypadá. To prostě není, není to fair. Fakt to není fair. Je to fair. Já vím, že teďka furt brečím, ale prostě není to fair, protože... Ty holky si to nedokážu představit, jako chápeš, prostě za cenu toho, co máš ty, toto auto, a ne toto. Au. Takže jako jedině, že bych jim ukazoval tady toho Civica a řekl, a představte si, že to vypadá. Kamo, dej jim to před oči a pak s tím uhní. No super, tak to bude ještě horší. To zkusíme v nějakém díle. Protože prostě ty tvary vepředu, ty světla a všechno, je to taky agresivnější ten zhled. Mně se nelíbí, jak to prostě úplně čumí na tebe, jak úplně nějaký vyfotovaný typek z Frenu. A teď si vem, že, teď si vem, že jedeš kam a za tebou se objeví ty dvě světla. Jaké, tyhle? No. No, svítí hodně, jenom bych chtěl říct, že 5Gčko vůbec nesvítí. Dáme tam foton žarovky. To... Zkusíme, ale to, zkusíme to. To uvidíte ten brutální rozdíl, jakože to je extrém, ale už dobré. Takže já tady mám speciální samolepku. To já si myslím, že k 6Gčkám se to velice hodí. No, já si myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Tak a proč by to jinak jako bylo? Proč jste mi toto nalepili? Tady mám samolepku NSRT od kluku právě. A pojďme se na to podívat. Je to teda 6Gčko, je to 1.4, obyčejná, my jsme studenti, kamo, takže my jedeme low budget. Má to antenu na zdi Orhanové. Tak, má to docela dost kosmetických vad, co se týká různých důlků a takových věcí. To bohužel tak je. A bývalý majitel přednost to snažil leštit a moc to nevyšlo. Je tam taková Narnie. Takže to taky bylo lakované. Tady vidím to, přechodek. To je Narnie, kamo. Co jste na mě zkoušel? Je to lakované, protože samozřejmě jako každý Civic i tenhle měl chytlé lemy a je to převařené. Což je pro mě skvělé, protože vlastně bývalý majitel tam udělal komplet podvozek, vystříkal všecko, vyčistil všechno a jsou nové lemy. Je to standardní klasické křídlo. Zezadu je to úplně OG auto, jenom je tam výfuk vlastně daný.
Já ani vlastně nevím, kam, jak je na tom kufr, protože jsem tam v životě nebyl. Zezadu to vypadá hrozně. Mně se to trgečko zezadu líbí víc. A to není flex, to už. Mě drží vzpěry. Original radio. To si tam dám zpátky. To chci, original radio tam chci. Tak to mám nějaké vzduchové filtry, originál sání, karimatku z fitka. Koupil jsi permanentku a nikdy stále nebyl. Ne, ale to mám právě, až pojedu stanovat s Hondou, tak si to hodím k Hondě a budu spínkat. Ale kufr je větší. Je větší. Mně přijde stejný. Jenom jakože opticky samozřejmě, když to zvedneš celé, tak... Mně přijde větší, ale těžko říct. Každopádně, samozřejmě tahle Honda je fakt v mnohem hezčím stavu, protože samozřejmě, přesně říkal Hans, stála mnohem víc, ale ty 5Gčka se ani nepohybují za takové peníze, ne? Jakože je to tolik peněz? No. Však dokážu se tam pohybovat? Jo? No, jasně. OK. Co se týká toho předku, tak zase na kapotě všude je Narnie, prostě od leštičky úplně komplet. Co to celé zachraňuje, je to lípko, to tomu dodal strašně moc. Jo, a tak to je prostě... Obyčejné lípko, jenom přidělané, dělá to strašně moc, mi se to mega líbí. Chtěl bych na to časem nějaké Prahy a uvidím, jestli nějaký bodyky, nebo spíš nějaké jenom splittery, asi takové věci, zatím nevím. Ale je super, že přesně ta komunita Hondařů je tak obrovská, proto jsme se rozhodli, že i koupíme další 6Gčko do soutěže. Jsme zjistili, že ta komunita je tak obrovská, že i Rejšem na to má fakt hromady dílu. Brutálně moc, což je prostě super. Trošičku mě mrzí, že to nám šíbr. To bych chtěl taky. To bych, kámo, strašně chtěl šíbr. Moc. A co se týká motoru, teďka zastavuji si vstupovat. Mají rádi Hondy tady. Motor je tady 1.4, klasická, bez vteku, bez eco vteku, bez všech vteku. Nemám koně navíc, nevadí, mě to nevadí. Jasně. Já mám aerodynamiku. Tohle je prostě, což spoustu lidí třeba trošičku zklame, ale mě to vlastně jako vůbec nevadí u té Hondy. Protože abyste se honili za atmosférickýma koněma i u toho vteku, tak prostě je to strašně drahé, každý ten jeden kůň. A vlastně, když se chci svést, tak si půjdu svést turboutem. A když si užít ten originál vibe té Hondy, tak si prostě ho půjdu užít tak, jak je. Takže mě to vlastně nevadí, tam je ta 1.4. Jsou tu taky svody z race shopu, je tu sání, je tu lišta udělaná a to je vlastně všecko. Taká lišta. To je ta, ne? To není originál. To je originál. To je originál? Taky takovou, kara není tak stříbrná. Já ti to nemám jak hejtovat prostě. Já tak tady není co víc o tom jako říkat, je to prostě klasický Honda motor 1.4. Takže se půjdeme projet. Ale je krásný, je to tady fakt pěkný. Motorák je čistňunký, motor je čistý. Ten majitel se to prostě mega staral, on byl fakt puntičkař. Strašně mě baví ty chladiče na těch Hondách, kámo, to je bomba. Jo. To je, kámo, jak jídelní talíř, úplně maličké. Mm-hmm. No v čem že tak prostě jde? Že vem si to, že ostatní auta 1.6, 1.4, tak prostě mají velké chladiče. Ale vem si, že tomu sypeš totální granátomet, kam. A furt dodrží. Co si myslím já, ale to je zase jenom moje úvaha, že když je ten hřib bez odstínění tady, no, jasná, tak to prostě trpí. Že to ubírá spíš koně, si myslím já. Ale nevím. Je to možné. Tady samozřejmě, mnohem lepší. Tady samozřejmě sání je navedené až tady dolů. Tady. A je to vlastně jako nejefektivnější, protože berete ten nejčerstvější vzduch. Možná proto ti to tak jde. Je to možné, protože Hondy, co si pamatuju, já když jsem vlastně moje vysněné auto bylo 6Gčko od Jirky, toho co má teďka toho Forda modrého, tak on mi říkal, že ty auta jsou hrozně náchylné na vzduch, že podle toho, jaký je vzduch, tak to auto jede. A to je pravda. Takže to poznám, že když jakože větší zima v noci, tak to je líp. To nejede, to jo. Kámo, mě ta Narnie hrozně baví. Po celém autě, chám. No nic, jdem projedit tohle každopádně. Jenom ještě bych podotkl, že ty kola jsou fakt pěkná. No a už tady nemá standardní podvozek, už tam nějaký podvozek. Ne, je. Tam jsou pružiny jenom. No tak pružiny. Pružiny, ale moc nefungují, jsem zjistil. Ne, nefungují pružiny? Ne, úplně to nefunguje. Co se týká interiéru, tak tady jediná vada, co je, potřebuji nějakou šikovnou švadlenku, nebo to možná zašiju sám, tak tady se udělal takový menší odchlípek, ale jinak strašně mě baví tenhle typ interiéru, hrozně, kámo. Moc se mi to líbí a líbí se mi, že to je všechno fakt zachovalé, protože to měl kdysi nějaký důchodce prý a on to koupil od něho. Takže tam jsou nějaké jako sekance od dveří u nakupaku a tak asi. Jinak ten interiér je fakt jako krásný, nic tady není dojebané, nic tady není podřené a vlastně všechno tu funguje tak, jak má. Byl to přeplacený Civic, dost, si myslím, ale zase na druhou stranu, kámo, není s tím ta práce, že to musím dát do nějakého stavu, abych to mohl začít upravovat. Tohle už se může jako upravovat. Chápeš? Hmm.
Čeho se týká? Chápeš, jo? Chápeš to? Viděl jsi to? Viděl jsi to, jo? Můžeš si sednout vzadu, Hane. Prosím. Nezašpi mi to. A neprď mi tam. Já ani nevím, kolik je vlastně vzadu místa. Ale podle mě víc, protože já jsem měl hrozně... Tak ukáž. Hrozně... Nastav si sedačku tak, jak potřebuješ ty. Ale já ji mám? No, možná trošičku. Dej si to fakt, jak potřebuješ. Tak takhle ty, jsem tak, jak jezdíš normálně. Takhle jsem přijel. Fakt? Jak je ticho, ne? No, já mám sedačku úplně vzadu. Já jsem takhle přijel. Já nemám co jako upravovat. To je Honda Civic? To je Viper. Jste tatínku? Taťka mi koupil Viper. Ty jsi frajer. Díky. Jak bys to hodnotil? Nevím, má z deseti. Z deseti? Mhm. 5,5. Aaaaah! Jedem! Díky! Kovaný místy, kovaný. Tak já myslím, že jsme slyšeli, co jsme potřebovali. Takže, to není relevantní člověk, kámo. Vůbec. To je nepřizpůsobový člověk, co než tátu podat roštěm. Super, tak my jedem. Opatrně na to. Start. Máš tam benzín. No, skoro na Hana. Ručka mi zabírá na dva. Na jeden už. Mm-hmm. 4,5 násobek. Máš to? Máš takovou odezvu na plyn? Jakou? Jo, to mám. To úplně kamo má úplně krásnou odezvu na plyn, to je úplně husté. Mě to baví vždycky tak to prošlapávat. No, je tu víc místa. Je tam víc místa? Mně se líbí, že ten interiér fakt není dojebaný. Je to prostě fakt všechno takové mega udržované. A i ten budík není doškrabaný nějak. Není to, je to prostě, je to fakt v hezkém stavu. Co mi mega vadí, je to kormidlo, to je otřes. A je tam docela vůle v řízení mi přijde. Ale to je možná i zase tím, že to kormidlo je takové prostě, že s tím musíš fakt jako otočit. Já si myslím, že tahle Honda nemá vůli v řízení. No oproti tvoji asi ne. No, chtělo by to trošičku menší ten volant, určitě. A to by nevadí třeba na nohy? Jakože prostě já mám problém s tím, ale u většiny Japonců prostě my jsme strašně vysocí, tak my si ten volant prostě potřebujeme odsadit, protože mě to prostě zavazí na nohy. Já nevím, jestli to je vůbec, jo, je to štelovatelný. Co? Jenom nahoru a dolů, ale. Jinak ten posez je super. Hlavně se mi líbí, že sedíš fakt skoro proti volantu, což je moje obrovská prostě úchylka, že já potřebuji sedět proti volantu. Já to nedávám, jak sedí někdo takhle vychýlený. Třeba v 36, to je extrém. To mi fakt mega vadí. A celkově ten vibe je prostě... Když se jdete své s Hondou, tak to, co zažijete v Hondě, nezažijete v ničem jiném. Že? To je pravda, jakože... To není teďka sranda, ani hejt. Ne, vůbec. To je prostě realita. Jedem se tam. Co to bylo? Co to bylo? Co? Něco vrzlo. Jo, tady mince. Ne, vzadu něco vrzlo. Jo? Dobré. Nech se na tom tak špatně. To bylo z Japonska. To bylo v sushi restauraci. No a co se týče vlastně těch Hond, tak prostě ten pocit žádné minimum autě fakt není. Jako vůbec. Je to halus. My máme projete spousty aut a ta Honda má fakt unikátní vibe, že? Jo. Prostě to neojebeš. Člověk nemusí jet prostě ani rychle, ale ono stačí prostě vytočit ty otáčky, držet to v těch otáčkách a už prostě to je ta zábava. Hej, tady je, dívej, typek s buchtou. Hned se jich zeptám. Ahojte. Můžete nás na něco zeptat? Ano. Líbí se vám tohle auto? Saxi. Fakt? Hodně. A kolik od 1 do 10 se vám líbí? 10. Aj. A víš, jak vypadá Civic 5G? To jo, ne. Život. Děkuju moc. Užijte si večer a dobrou chuť s kebabem. Ahojte. Kamo, jenom bych chtěl říct, takhle, kluk řekl ty vole sexy, tak... No, tak to úplně nechceš, ale... Protože jsem měl tu nálepku. Počkej. Nemám Miatu, takže nechápu, ale okej. Okay. Ale řekl ty vole sexy... To vypadá tak vyděšeně, jak ta Miata, ale tohle. A řekl 10 z 10, kamo. Takže 10 z 10 od nezávislého pozorovatele. On byl závislý na té nálepce. Honda má jednu obrovskou výhodu. Tím, kolik točíte rozsah otáček a dostává vám to ten vibe a ten pocit toho té jízdy. Že je rychle a přitom rychle jako nejede. Že vy jedete vlastně jako prostě
60 a připadá vám, že jedete 160. A to prostě je podle mě super, protože díky tomu je to bezpečné. A díky tomu si tu jízdu užíváte. To je přesně takové to, jak jsem měl když si toho Golfa 1.4. Protože chtěl jsem slyšet na 10 km a pak projel auto kamo 40 km za hodinu. A to není hejt, já jsem se do Hondy zamiloval, takže já proti tomu vůbec nic nemám. Můžu se ptat tady Janíčky? Ne, prosím, ne. Proč? Jako nemá ty odrazky na ruce. Jen pro diváky, měla odrazky na ruce, no. A vyšla vidět. Je poctivá podnikatelka. Prostě je to tady naše jakoby místní fakt poctivá podnikatelka. Všecko daní. Připravení? No, raketa. Ukáž. Připravení? Ano. To je bomba. Já miluju, kámo, v Hondě. Jako tady to mě učí trošku líp, to je fakt. Já miluju v Hondě dát mezi plyny, kámo. To je úplně, já to prostě zbožňuju. A i dolů, a i nahoru, prostě mě to jo. Strašně baví. A ono přesně, vy se jdete projet, a to není o tom sypat úplně palby, ale prostě vy se jdete projet, ten požitek jízdy máte a prostě užíváte si to. Ta odezva na tom plynu je úplně skvělá, prostě vyjedete. Co je hrozně ikonické, tak jsou podle mě ty budíky. Mě hrozně baví, kámo. Já vím, že jsou také obyčejné, ale prostě jsou boží. Já bych strašně tady chtěl výfuk, prostě doprava nahoru. Jako že z kapoty? Ne, ze zadu. Prostě takhle doprava nahoru. To není jisto, znovu upadáme šroubky. Je pravda, že tohle je podvozkově trošku někde jinde, ale protože tam jsou nějaké dokoupené snižovací pružiny nebo něco. Ale kdyby to drželo nějak jako extrémně zásadně, se říct nedá. No, není to jak sportovní podvozek. Ale když jsem začal dělat na 6G Race Sport Vosky, tady si to určitě vyzkoušíme. No a ty jedete. Potřebujete teďka rad. To je prostě bomba. Já to úplně miluju, kámo. Tohle ti nahradí za mě všechny bovka, všechny turba, všechny věci. A prostě nemusí mít člověk ani prostě rychle auto tohle. Člověk nepotřebuje rychle auto, aby si užil tu jízdu. Fakt jako nepotřebuje. A tohle auto je to brutální důkaz. Jo. Budeme ty auto snižovat nějak zásadně, nebo to chceme spíš? No. Já bych ho chtěl hodit o zem. Já taky. Ne o zem, ale chtěl bych, aby to fakt jako vypadalo hezky. Mě baví. Do trojky je to v pohodě. Jo, potom už je pak to už čtverka. Že teď konečně můžu jako říct, že je něco lepšího. Tak já dám tu čtverku a ono to furt zrychlí. Protože máš vtek. Eko. Ale máš tam to vtek. My jedem kamo low budget. Chápeš? No já tady tomu autu nemám úplně co vyčíst, protože ten bývalý majitel se o to staral. Takže já nemám jako vlastně krom volantu, a toho, že to samozřejmě nefunguje na podvozku tak, jak má, nebo jak má, to funguje dobře, ale... Právě, že i sedová Honda jako funguje fakt krásně, ale chcete to mít lepší. Aby jsme hlavně nechápali, jako co mě baví, všecko tady kupujete relativně low budget. Jo. Že na ty Hondy jsou ty díly fakt strašně levné. A nejenom tringové, ale i normální, fakt jo. Obojí. Takže člověk si vybere, a hlavně člověk si fakt jako fest vybere. Jo. I barvičky. Jo, to mě strašně baví, že na tohle je doplňku úplně mrda a dá se to fakt za pár korun upravovat, snižovat, všecko. Zhozená Honda o zem je prostě totálně top. Jo. Ahoj! Čest! Jaká Honda je lepší, 5G nebo 6G? 5. Řekl 5. 5 se ti líbí víc? 5 v kupečku. 5 v kupečku? No v kupečku, no. V kupečku. V hatchbacku ne. Ale ty máš 6G? Po facelift. A co to máš za motor? 1.4 IS. To samé tady. Ano. On více jo. Je dobré. Jo. No takže hodnocení mojí Hondy je takové, že... Dva lidi řekli 5G. Ne. Kam on tam měl holku, on byl zblblý. On měl odkrvenou hlavu. To není fér. Jasné. Ale klučina řekl sexy a řekl 10 z 10. Na to není argument. Ale. Ne, na to není argument. Týpek, co má 6G, řekl, že by chtěl 5G. Mám se tady těch typků? Znovu? Jak znovu? No dalších typků se nás zeptat. Ty vypadáš, že tady má trochu něco jiného než auta. Tam mě je taky ladění. No. Ale ne na jako master. Jako musím uznat, že na Japfestu byla Honda, ta 5G to bílá. Nebo to bylo 4G? 4. To bylo 4. To bylo sexy. To bylo nadé. Proto se bavíme o... Už mě unavujou ty řeči o 5G.
Já vlastně nechápu, proč Hondy používají na time attack, kamo. Protože to auto je prostě boží. A co je úplná halus, tak jsou ty brzdy. Já to nechápu. Jako já musím říct, že moje brzdy jsou na tom hodně špatně. Jakože prostě je to staré auto, ale brzdí to fakt taky hezky. A to oba dva máme bubny vzadu. A tohle je neskutečné, jak to brzdí, já jsem v toho kamo úplně hotový. Jakože to tak plynule zabrzdí a cítíš, že ta váha tam není? A je to prostě zastaví. To je úplně bomba. Ale Honda je prostě za mě vysokootačkový motor. Jo. Prostě musíš mu dávat napít. Ono, hej, to je ale spekulativní, o tom se můžeme ještě pobavit. Je lepší koupit dojebané levné auto, anebo v kondici dražší auto? Co si o tom myslíte? Mě by to zajímalo reálně. Protože já si myslím, že je lepší koupit, radši pošetřit a koupit v kondici auto. Protože víš, jak to dopadá s těma projektama, kámo, že potom prostě rok, dva to auto dáváš dokupy a stojí ti to vlastně strašně moc času a peněz, které když si přepočteš reálně na to, že ten čas můžeš strávit jinak, tak víš? Jo, tak je to lepší, ale naštěstí tam ta Honda není jakože úplně v takové rakvě. Není, já vím, že není, ale... Jinak bychom do toho jako fakt no, jako nešli. Jako takové ty psychonápady, že vyvaříte půlku auta. No, no, no. Se 14 tvojí řekni. Jo, ale to prostě bylo za hodně jiné peníze, takže... Bylo, ale bylo s tím extrémně trápení. Jo, to ano. A vlastně furt je. To už je zase něco jiného teďka. Ale je. Teď už není nic spojené s tím autem, ale no, už s úpravama. No. Ale schválně mi zajímá váš názor, jestli spíš proto koupit úplně jako total nejlevnější auto na internetu a vědět, že do něj nasypete spoustu času a spoustu peněz, anebo radši pošetřit a koupit trošku lepší auto, nebo střední auto, nebo prostě dobré auto a vlastně ho hned začít upravovat. To mě mega zajímá. Co si o tom myslíte? Já na to nemám prostě co říct. Viděli jste, že jsem celou dobu držel hubu, protože ono to prostě stálo 4,5 násobně víc. A mi se to prostě nelíbí. Ale i tak jako, co se týče vzhledu, jakože kosmetiky a funkčnosti, tak to je tak 8 z 10, ale z toho, jestli se mi to líbí nebo ne, tak 3. Takže se rozhodněte, co chcete mít. Řekl jsi víc než 5 nebo méně než 5? Co? Řekl jsem dvě varianty. Já, co? Nevyjadřuju se. Pořád jsme tým Honda. Ale pište do komentářů 5G nebo 6G. Máte tam příplej komentáře. Teda dva komentáře tam máte ode mě. Ještě jsme neřekli jednu věc, kterou asi spoustu lidí zajímá. Cenu tvojí Hondy jsme řekli, ta byla okolo 20 tisíc. Mm-hmm. Moje byla 90. 90 tisíc korun. Což je samozřejmě dost zásadní rozdíl. A tak je to proto, že prostě 6G je víc ceněné a prostě je to vizera záležitost. Není, ale můžeme si to říkat. Ne. Já si myslím, že jsou na tom dost podobně. Jo, asi jo. Jako, ale podle mě neautičkaři znají spíš 6G. Jo. Ale autičkaři, to je to samé Skyline, 34 a 32. 34 prostě každý z toho je hotový, úplně je to modla, ikona. Ale vlastně pro mě taky. Ale 32 Godzilla je prostě... Samozřejmě spousta zase autíčkářů takových těch jakože širších, tak to 32 tolik nezná. No právě. Ale to tak je. To prostě tak, ty skupiny podle mě se dělí fakt na úplně kórové, pak takový střed a pak jakože no, tu masu. A i třeba skupina na Facebooku, tak prostě 6Gčko má mnohem větší skupinu než 5Gčko. Fakt? Jako fakt hodně, jo. Musím do všech skupin, musím na tohle video, ať hlasuju pro 6G. Že jsem něco říkal, že? Budu se dělat, CTRL-V. Ne, za mě jsou obě auta fajn a my jsme na schvál vzali na porovnání tyhle dvě, aby se spojili dva tyhle světy dohromady. A pořád jsme tým Honda. Jo, jsme, ale nějaká rivalita tam prostě pořád jsme tým Honda. A já nejsem. Já jsem správně. Low Power Club. Ale jako spíš bych to měl dát tobě, než sobě, že jo? Já mám toho vtek. Ne, já bych chtěl Low Power Club. Hraju si na to, že mám vtek. Každopádně tohle tričko najdete na Bílaky, takže kdybyste chtěli, jsou tam teďka nějaké ještě skladem nově. A... Do svojí Hondy prostě přidat. A i vlajka tam je. Ta by se vyjímala za Hondou, ale. No to jo. A mohli bychom udělat možná časem nějaký design Hond. A? Uvidíme, jak bude tahle série úspěšná podle toho. Asi jsme u konce videa. Řekl, že jo. Takže díky moc, že jste se koukali. 6G. A vidíme se příště. Vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau.